dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Dobrý večer. Dámy a pánové, máme tady volby za chvíli, jak v Česku, tak na Slovensku, ale my tady v Česku máme ještě jednu věc, která se mně zdá ohromně důležitá, proto jsem dnes pozval jako takovýho předskokana pána, který nám ukáže lahůdku, kterou si můžeme v Česku dopřát poprvé, a to je, že budeme politikům dávat vysvědčení. Dovolte, abych pozval z Rekonstrukce státu pana Pavla France. Večer. Tak, Pavle, jestli byste byl tak hodný, jenom stručně seznámil lidi s tím, co to je Rekonstrukce státu, aby věděli, co to vlastně reprezentujete. Tak, Rekonstrukce státu je 9 protikorupčních zákonů, na kterých se shodlo 19 protikorupčních organizací a podporuje to řada podnikatelů. A před volbami jsme vlastně oslovili kandidáty do poslanecké sněmovny. Ano, ano. A řekli jsme jim, nechcete to také prosazovat? A výsledkem bylo, že z 200 hlavé vlastně poslanecké sněmovny jich 163 řeklo ano, budeme to aktivně. Přesně tak. A je rok poté, dneska je čili rok poté. Čili ideální čas na vysvědčení. Přesně tak. A vy jste to vysvědčení vypracovali. Ano, my jsme ho vypracovali, je to teda 40-stránková publikace ve skutečnosti. To je vlastně to, co máme tady. To už je výstup, to už je zjednodušené, ale vlastně tohle putuje dnes do takřka 2,5 milionů domácností, takže prosím vás, je letáky nevyhazujte. Tady jako můžu nabídnout. Ano, to je první vysvědčení, který politici můžete v Česku dostanou. No, mám jich tady pár do první řady. No a z těch, tady to máme rozděleno vlastně na tom letáku koaliční strany a vlastně opozice, protože koalice samozřejmě jako koaliční strany jsou u vlády, mají největší odpovědnost. A z nich, vlastně, když si to vezmeme, tak KDU ČSL tak nejméně byla proti těm protikorupčním zákonům. Proti těm zákonům, co slíbila, že je bude prosazovat? Byla nejméně, ano. Nejméně. A pak ano, a ČSSD jsou taková chytrá horákyně, něco na způsob, takže část té strany to aktivně prosazuje a část zase hlasuje zvláště ve výborech, to je taková oblíbená jako věc finta našich poslanců, tak zase hlasuje proti. Takže proto ty známky takhle vypadají. Dobře, a lidi to dostanou ten leták, ale ono k tomu ještě vlastně si můžou přečíst to vysvětlení nebo podrobnější informace. My máme 40-stránková skutečně studie. My bychom byli rádi www.rekonstrukcestatu.cz. Přečtěte si, protože samozřejmě tohle je zkreslující, my si to uvědomujeme, ale jestliže chceme předat nějakou jednoduchou informaci velkému množství lidí, tak zkreslení se nevyhneme. Nevyhneme, ale na druhou stranu je to taková pomůcka pro ty volby, teda jak se dívat na ty strany z hlediska toho, jak plnili ty sliby, které dávali před rokem. Je to jedna z dodatečných informací, jak si člověk může utvářet obrázek o tom, jak ti politici fungují. Ukázali jste to těm stranám? Ukázali jsme. Dali jste jim šanci, ať k tomu ano, něco? Ano. A v té publikaci je to zveřejněno, ty reakce těch stran jsou tam zveřejněny, pokud někdo se odhodlal reagovat, jako například hnutí ANO, tam má přímo reakci. A tyhle ostatní nereagovali nebo reagovali? Jak kdo? ODS třeba nereagoval. No tady za tohle. Pan Sobotka už nám tak zkázal přes média, že se k tomu vůbec vyjadřovat nebude. No tak oni se k tomu nechtějí vyjadřovat, ale to je, já myslím, že to je za prvé zajímavý a za druhý je to něco, co vlastně česká politika i slovenská teda potřebuje, tu reflexi, co jste slibovali, jak to dodržujete, ale ne po volbách nebo po čtyřletým období, ale po roce. To takový, ještě nikdo to tady neudělal takhle podrobně, protože my jsme opravdu, oni už nás nemají rádi, politici, musím přiznat, protože jsme jim v patách neustále, no toho, na všech výborech, všude, takže skutečně, ale tohle... Oni ještě si na vás stěžují, když už jste tady, že vy je furt peskujete a proč teda nekandidujete a nejdete dělat politiku vy? No, protože jednoduše mě to přijde, jako když budete chtít třeba v obci prosadit školku, tak abyste si na to založili jako politickou stranu. Nebo se stal zedníkem a začal zedničit. Mně to přijde jako, já nevím, jako kvůli těm zákonům, kterých je pár, abych jako začal dopisovat ještě, jak se budeme chovat v zahraniční politice, jak bude vypadat sociální zabezpečení, kterému já vůbec nerozumím, to mě nedává smysl. Taky ne, oni taky ne, ale to nevadí. Je to pro nás dobrá pomůcka. Děkujeme Rekonstrukci státu i Pavlu Francovi. Děkujeme.